Za poslední 3 roky jsem přečetla pravděpodobně více než 100 knih. Mezi nimi je pouze několik knih, které jsem četla 2x, protože mě natolik zaujaly. Dnešní shrnutí se týká právě jedné z těchto knih. Jmenuje se Vliv, síla přesvědčování a manipulace a jejím autorem je Robert Cialdini. Je to kniha číslo 1, pokud jde o psychologii přesvědčování. Sám autor Robert Cialdini je známý jako kmotr etické manipulace. Pokud se v současné době potýkáte s problémy v podnikání nebo v práci a hledáte způsoby, jak se zlepšit, podívejte se na toto video nebo se podívejte na samotnou knihu. Odkaz na ní je v popisku videa. Jsem si jistá, že v ní najdete několik cenných rad, které vám velmi pomohou. V tomto videu shrnu 4 klíčové lekce a vysvětlím, jak je můžete eticky aplikovat. Nezáleží na tom, zda potřebujete přesvědčit klienta, obchodního partnera, šéfa nebo rodiče. Tyto zásady vám zkrátka pomohou. Dobrá, dost bylo úvodu, pojďme na ty hlavní lekce z knihy. Zásada číslo 1. Reciprocita. Když vás někdo pozve na oběd, cítíte se zavázáni pozvat ho na oběd i příště. Pokud vám někdo pomůže, máte také chuť mu to oplatit. Když vám někdo koupí dárek k narozeninám, máte chuť udělat to též, že? Jednoduše řečeno, princip reciprocity nám říká, abychom se druhým odvděčili, když pro nás něco udělají. Například, když v restauraci servírka dala hostům spolu s účtem mentolový bonbon, lidé dali o 3% vyšší spropitné než obvykle. Když jim dala 2 bonbony, spropitné se zvýšilo na 14%. Poměrně výrazné zvýšení, ale to není všechno. Spropitné vzrostlo na 20%, když servírka dala hostům 1 bonbon a pak se nečekaně otočila a řekla: pro vás, že jste byli tak příjemní hosté, mám ještě 1 bonbon. Lidé, kteří dostali další bonbon a kompliment, měli pocit, že se musí odvděčit mnohem vyšším spropitným. Reciprocitu máme téměř v genech a nedokážeme se ubránit tomu, abychom někomu nepomohli nebo mu něco neoplatili, pokud nám někdo prokáže laskavost nebo koupí dárek. I drobné pozornosti nebo dárky mohou druhou stranu přimět k tomu, aby se odvděčila několikanásobně více. Například, když jdu se svou 3letou dcerou nakupovat, tak některé obchody dávají dětem u vchodu balónky. Všimla jsem si, že kdykoliv moje dcera dostane balónek, mám chuť utratit víc a do daného obchodu se znovu vrátit. Ten balónek nemá velkou hodnotu, ale přesto se počítá jako dárek a navíc dceru rozesmál a nadchl. A hádejte co? Když někdo rozesměje moji dceru, určitě mu to 10x vrátím. Chcete-li úspěšně uplatnit princip reciprocity, musíte zahrnout jeden z těchto 3 prvků. Prvek číslo 1. Laskavost nebo dárek, který dáváte, by měl být přizpůsoben dané osobě. Dovolte mi, abych se vás zeptala, kolik z vás dalo svým zákazníkům pero nebo zápisník s názvem vaší společnosti? Omlouvám se, ale je to ten špatný název. Pokud dostanete propisku s názvem firmy, pravděpodobně tato propiska skončí spolu s ostatními propiskami v pokoji nebo v koši, ale teď si představte, že dostanete propisku, na které je vaše jméno. To pero bude pravděpodobně vždy ve vaší kapse a pokaždé, když ho použijete, si vzpomenete na to, která firma nebo osoba vám ho dala. Mám příbuzného, který je v posledním ročníku bakalářského studia. Je to student se samými jedničkami a všichni jeho profesoři ho téměř obdivují. Před několika dny se se mnou podělil o jednu fotku. Byl to obrázek pera, na kterém byla vyryta 2 jména. Jedno bylo jeho jméno, ale to druhé jsem nedokázala rozpoznat. Když jsem se ho zeptala, o co jde, řekl, že se mu dařilo v jedné z hodin a profesor mu dal toto pero. Na peru bylo napsáno jeho jméno a jméno profesora. Museli byste vidět, jak moc je z toho šťastný a nadšený. Zacházel s tím perem tak pečlivě, že byste si mysleli, že je ze zlata. Jsem si jistá, že to pero bude vždycky používat a na toho profesora vzpomínat. Pravděpodobně si myslíte, že ve vaší firmě není možné přizpůsobit dárky, protože máte 1000 klientů. No ano, ve velkém měřítku je to obtížné, ale pravděpodobně máte VIP klienty, že? U nich to můžete udělat. Například letecké společnosti mají klienty 1. třídy. Restaurace mají věrné návštěvníky. Hotely mají klienty, kteří se vždy ubytovávají v nejdražších pokojích. I vaše firma má ještě VIP zákazníky a pravděpodobně jejich počet není tak vysoký. Tak to s nimi zkuste, zejména proto, že jejich počty nejsou tak vysoké a navíc vám přinášejí největší zisk. Prvkem číslo 2 je, že dar nebo laskavost, kterou děláte, musí být neočekávaná. Například mentolový experiment se servírkou a hosty, o kterém jsem mluvila na začátku, má některé prvky nečekanosti. Lidé neočekávali, že se servírka vrátí a dá jim ještě 1 bonbon. A konečně 3. prvkem je, že dárek musí mít pro danou osobu význam. Řekněme, že máte klienta, který vždy platí faktury se zpožděním. Až budete příště posílat fakturu, zkuste k ní přiložit nějaký drobný dárek, který by pro něj mohl mít význam.
Například pokud je dotyčný milovníkem umění, pak by se jako dárek hodila nějaká forma umění. Reciprocita je jednou ze zásad, která mi velmi pomohla v rozvoji mého podnikání. Zde je návod, jak na to. Všichni potřebujeme pomoc od ostatních, kteří jsou úspěšnější než my. A není snadné přesvědčit k pomoci někoho, kdo je na mnohem vyšší úrovni než vy. A víte, co většina lidí udělá, když takové lidi požádá o pomoc? Říkají si, dobře, tady je seznam 10 lidí, kteří mi mohou pomoci. Půjdu a každého z nich požádám a pravděpodobně jeden z nich bude tak laskavý, že mi pomůže. Bohužel to většinou nefunguje, zejména pokud má dotyčná osoba vyšší postavení, vyšší příjem, vyšší pověst nebo vyšší počet odběratelů. Jaký je tedy správný způsob žádosti o pomoc? Správný způsob je použít princip reciprocity a nejprve zjistit, jak jim můžete pomoci vy. Pokud jim můžete s něčím pomoci jako první, budou se na oplátku snažit pomoci i oni vám. Neměli byste se tedy dívat na skupinu lidí a říkat si, kdo z těchto 10 lidí mi může pomoci. Místo toho byste si měli říct, kterému z těchto 10 lidí můžu já pomoci, aby oni na oplátku rádi pomohli mně. Většinu času byste měli věnovat tomu, abyste zjistili, jak můžete pomoci člověku, od kterého pomoc potřebujete. Zejména pokud dokážete identifikovat jejich bolestivé body, jinými slovy, pokud dokážete identifikovat jejich problémy a nabídnout účinné řešení, pak máte velmi vysokou šanci, že od nich získáte pomoc na oplátku. Každý den dostávám nejméně 5 e-mailů s žádostí o pomoc s tím či o ním. Málo kdy se setkám s někým, kdo přijde a nabídne mi pomoc jako první. Například, tento kanál, který právě sledujete, byl přeložen do více než 8 různých jazyků a v současné době má dohromady více než 1,5 milionu odběratelů. Při spuštění každého z nich jsem použila princip reciprocity. Kdykoliv jsem chtěla spustit nový kanál, vždy jsem nejprve našla kanál, kterému bych mohla nějakým způsobem pomoci a který by mi na oplátku rád pomohl s propagací mého nového kanálu. Přesně takto jsem spustila každý svůj kanál. Pokud se pokusíte použít tuto techniku, mějte na paměti jednu věc. Nikdy se nesnažte lidi přimět k tomu, aby vám pomohli. Jinými slovy, nenabízejte pomoc ani nekupujte dárky, abyste je přiměli k pomoci. Viděla jsem, jak to lidé dělají mě a upřímně řečeno, můžete to snadno prohlédnout. Cílem je, abyste se skutečně snažili pomoci někomu, kdo na oplátku rád pomůže vám, protože jste projevili zájem a pomohli mu jako první. Svět, ve kterém žijeme, není dokonalý. Vždy se najdou lidé, kteří vám budou nabízet nějaké laskavosti nebo dárky, aby vás přiměli něco pro ně udělat. Snažte se na takovou laskavost říct ne. Musíte rozlišovat mezi lidmi, kteří se vám skutečně snaží pomoci, a těmi, kteří se vás prostě snaží obelstít, abyste pro ně něco udělali. Je vaší společenskou povinností oplatit skutečnou laskavost jinou laskavostí. Nejste ale povinni oplácet lest laskavostí. Například. Při vyjednávání, když jedna strana udělá kompromis, je to vnímáno téměř jako laskavost. Kompromis na jedné straně obvykle vyvolá od druhé strany nutkání udělat také vlastní kompromis. Je to další forma reciprocity. Proto chytří vyjednavači často začínají s extrémními požadavky. Když z této výchozí pozice učiní kompromis, druhá strana se pak často cítí zavázána k vlastnímu kompromisu. Strategií je tedy nejprve vznést velký požadavek a poté ustoupit k menšímu požadavku. A ten menší požadavek je obvykle to, co ve skutečnosti chtěli na prvním místě. Autor tomu říká strategie požadavek pak ústup. Pokud budete přítomně při vyjednávání a někdo vznese velký požadavek a pak bude pomalu ustupovat, pak doufám, že už víte, o co jde. Než přejdu k druhému principu, ráda bych vám dala ještě jeden tip týkající se principu reciprocity. Asi se vám to už několikrát stalo. Někomu s něčím pomůžete a on vám pak poděkuje a vy mu odpovíte něco jako nevadí, nebylo to nic hrozného, moc jsem toho neudělal. Proč to děláte? Proč zahazujete svou laskavost? Vlastně jste udělali něco navíc, šli jste si svou cestou, strávili jste nad tím svůj čas nebo peníze, tak proč to zahazujete? Tím, že uděláte laskavost, aktivujete princip reciprocity, aby vám v budoucnu byl daný člověk ochoten laskavost oplatit. Ale když svou laskavost znehodnotíte, deaktivujete princip reciprocity a dotyčný se necítí povinen vám v budoucnu pomáhat. Co byste tedy měli udělat, až vám příště někdo za něco poděkuje? No jednoduše poděkujte zpět a řekněte, kdyby se role obrátily, jsem si jistá, že bys pro mě udělal to též. Nebo tohle pro sebe přátelé a kolegové dělají. Taková reakce udržuje laskavost v aktivní paměti a příště, až bude příležitost, se dotyčný postará o to, aby vaši laskavost opětoval. Zásada číslo 2. Sympatie. Tato zásada jednoduše znamená, že je mnohem pravděpodobnější, že řekneme ano na žádost osoby, která je nám sympatická.
Nebo je mnohem pravděpodobnější, že si něco koupíme od člověka, který se nám líbí. Existují tři důležité faktory. Máme rádi lidi, kteří jsou nám podobní. Máme rádi lidi, kteří nás chválí. A máme rádi lidi, kteří s námi spolupracují. Začněme podobností. Máme rádi lidi, kteří jsou nám podobní, kteří mají podobné záliby, podobný hudební vkus, podobnou povahu a tak dále. Například v jednom vyjednávacím experimentu vědci požádali dvě skupiny lidí, aby vyjednávali a dosáhli dohody. V první skupině bylo lidem řečeno, že čas jsou peníze a ať tedy začnou vyjednávat hned. Ve druhé skupině však byli před vyjednáváním požádáni, aby spolu strávili nějaký čas a určili podobnosti, které mají společné. V první skupině dosáhlo dohody 55% lidí. Ve druhé skupině, kde lidé strávili čas identifikací podobností, však bylo dosaženo dohody s 90% úspěšností. Jak tedy můžete tyto znalosti využít? Pokud jdete poprvé na schůzku s důležitým obchodním partnerem, pokuste se najít skutečné podobnosti mezi vámi dvěma a mluvte o nich. A pokud existují oblasti, ve kterých můžete vyslovit skutečný kompliment, udělejte to. Tím se dostávám k druhému důvodu, díky kterému se máme rádi, a tím jsou komplimenty. My lidé milujeme komplimenty. Vlastně je milujeme tak moc, že nerozlišujeme mezi pravými a falešnými komplimenty. Komplimenty nemusí být pravé nebo přesné, abychom si je pamatovali. Když nám někdo řekne kompliment, hned se rozplyneme na místě. Vždycky se nám to líbí. Výzkumy ukazují, že falešné komplimenty na nás mají téměř stejný pozitivní účinek jako komplimenty myšlené upřímně. Například, nejsem úplně detailistka. Umím dobře vidět tu velkou myšlenku a vytvářet vizi, ale jsem dost špatná, když jde o detaily a jsem si toho plně vědoma. Jednou jsem si ale nějak všimla drobného detailu v našem projektu, který všem unikl, a upozornila jsem na něj kolegy v práci. Jeden z kolegů mě za to pochválil a řekl, je skvělé, že máme v týmu člověka, který se orientuje na detaily. Věděla jsem, že nejsem člověk zaměřený na detaily, ale přesto mi ten kompliment připadal skvělý a ještě víc jsem si toho člověka oblíbila. Dodnes na toho kolegu a na okamžik, kdy mě pochválil, vzpomínám. Samozřejmě se mě nesnažil komplimenty manipulovat, opravdu si myslel, že jsem v tom dobrá. Ale já věděla, že to tak není. Je to lidská slabost a někteří lidé ji zneužívají a dávají vám falešné komplimenty, aby vás přinutili k tomu, abyste je měli rádi. A jakmile si je oblíbíte, je mnohem pravděpodobnější, že na jejich budoucí žádost řeknete ano. Buďte si proto této slabosti vědomi a pokud zjistíte, že se vám prodejce líbí po hodině setkání, pochopte, o co jde a nenechte se tím ovlivnit při vašem rozhodování. A pokud tuto zásadu chcete aplikovat na ostatní, udělejte to upřímně. Udělejte si průzkum na internetu, najděte skutečné podobnosti a opravdové komplimenty a vyzdvihněte je během konverzace. V případě podobností můžete například říct: O, všimla jsem si, že rád hraješ fotbal, já ho hraju taky. Jak často ho hraješ? A v případě komplimentů, pokud si všimnete, že daná osoba vždy rychle odpovídá na e-maily, můžete ji za to pochválit. Tímto způsobem si vás oblíbí nejen dotyčná osoba, ale i vy. Autor říká, že to, že vy máte člověka rádi, je důležitější než to, že on má rád vás. Proč? No jen se nad tím zamyslete. Ano, rádi obchodujete s osobou, která se vám líbí. To je zřejmé, ale když víte, že vás má dotyčná osoba také ráda, pak jí mnohem více důvěřujete, protože víte, že je ochotna bojovat za vaše zájmy a je ochotna pro vás udělat krok navíc. Zásada číslo 3. Příslib a stálost. To znamená, že obvykle chceme být konzistentní s tím, co jsme udělali a řekli v minulosti. Bohužel nás tato lidská tendence může zavést na cestu hloupé důslednosti. Například, v minulosti jste pravděpodobně podporovali nějakou myšlenku nebo názor jen proto, že jste ji podporovali i předtím. I když už v ní nevěříte, stále ji hájíte, protože nechcete vypadat nestále. My lidé nesnášíme nedůslednost. Jen si vzpomeňte, jak se cítíte vůči kamarádovi, který nikdy nedodržuje své sliby, nebo nikdy neudělá to, co slíbí. Pravděpodobně s ním nebo s ní nechcete dělat nic dalšího, že? Jakmile se k něčemu zavážeme, my lidé chceme vidět důslednost u sebe a také u druhých. Například, představte si, že se scházíte s přáteli a jeden z nich veřejně prohlásí, že se mu moc líbí, jak jste spolehliví a jak dobře umíte udržet tajemství. Všichni kolem si jeho názorem souhlasí. A teď, i když nejste tak dobří v udržování tajemství, od té chvíle budete dělat všechno proto, abyste vypadali jako člověk, který umí udržet tajemství, protože nechcete o tento status přijít a vypadat nestále. Jedna studie například zjistila, že pokud lidé souhlasili s tím, že si na okno svého domu umístí malou nálepku jezděte opatrně, pak o 2 týdny později s více než 4násobnou pravděpodobností souhlasili s tím, že si na trávník před domem umístí velkou ceduli se stejným vzkazem.
Souhlas s malým požadavkem v nich vyvolal pocit povinnosti souhlasit i s mnohem větším požadavkem. Závazek je obzvláště silný, pokud je splněn. Veřejně, dobrovolně, aktivně. To znamená, že to člověk buď řekne nahlas nebo písemně. A konečně, pokud závazek vyžaduje od dané osoby určité úsilí. Jsem si jistá, že v tuto chvíli přemýšlíte, jak můžete všechny tyto znalosti uplatnit v reálném životě. Zde je tedy několik příkladů a typů. Řekněme, že šéfovi nebo kolegům představíte velmi důležitou myšlenku a oni vám během prezentace přikyvují, ale vy si nejste jistí, zda se k ní skutečně přikloní nebo ne. Je zřejmé, že nemůžete svému šéfovi říct, hele, slibuješ, že to opravdu uděláš? Ale co můžete udělat je, poslat mu e-mail, ve kterém shrnete vše, co jste probrali a požádat ho, aby potvrdil, zda to, co jste shrnuli, odráží to, na čem jste se právě dohodli na schůzce. Pokud odpoví, pak je tento potvrzující e-mail závazkem z jeho strany. Nejlepší na tom je, že se tak děje veřejně před ostatními. Další příklad. Pokud máte nějaký cíl, jeho veřejné oznámení vás může přimět k tomu, abyste se ho drželi. Abyste závazek k tomuto cíli ještě více posílili, můžete si připravit nějaký kalendář, pověsit si ho na zeď a každý den, kdy se budete držet svého cíle, na něm udělat křížek. Například pokud chcete 30 dní cvičit nebo držet dietu, pak takový kalendář nebo nástěnka na zdi může mít docela velkou sílu, protože za prvé, na určité úrovni se to dělá veřejně, vidí to alespoň členové rodiny. Za druhé, vyžaduje to od vás určité úsilí, abyste nástěnku připravili. Za třetí, je to napsáno na papír. A konečně za čtvrté, udělali jste to dobrovolně. Taková nástěnka vlastně aktivuje všechny čtyři prvky principu příslibu a stálosti, které jsem právě zmínila výše. Jakmile začnete psát na ten papír několik křížků, nebudete tam chtít mít prázdná políčka. Budete chtít být důslední. Každý křížek, který uděláte, bude závazkem vůči vám samotným, každý křížek bude závazkem vůči typu člověka, kterým se chcete stát. Aby byl závazek účinný, je třeba začít v malém a pokračovat v něm. Pokud je například vaším cílem začít číst každý den 1 hodinu, pak byste neměli začínat čtením 1 hodinu denně. Měli byste začít s 1 minutou denně. Je naprosto v pořádku, pokud prvních 30 dní strávíte čtením pouze 1 minutu, protože na začátku nejde o počet přečtených stránek, ale o ten závazek. Dovolte mi, abych vám pověděla osobní příběh, který vám vysvětlí, proč je třeba začít v malém nebo udělat první krok velmi snadný, pokud chcete, aby se někdo zavázal vám pomoci. Když jsem studovala na univerzitě, chtěla jsem zkoumat téma své diplomové práce a hledala jsem profesora, který by mohl být vedoucí mé práce. Připravila jsem si tedy velmi pěkný a podrobný e-mail, ve kterém jsem popsala každý aspekt výzkumu a přidala co nejvíce informací. Přípravou e-mailu jsem strávila téměř 3 dny a rozeslala ho několika profesorům. Uplynul týden a žádná odpověď. Uplynuly 2 týdny, stále žádná odpověď. Uplynul měsíc a stále nic. Docela mě to odradilo a na téměř 4 měsíce jsem se o výzkum přestala zajímat. Ale jednoho dne jsem si přečetla tuto knihu a uvědomila jsem si, co jsem se svým e-mailem udělala špatně. Když jsem se znovu podívala na svůj e-mail, uvědomila jsem si, že k tomu, aby profesor na tento e-mail odpověděl, potřeboval strávit alespoň 20 minut čtením, analýzou a psaním e-mailu s odpovědí. Asi víte, že většina profesorů je dost zaneprázdněná a pokud jste také zaneprázdněný člověk, dobře víte, že když vidíte úkol, který vyžaduje hodně vaší pozornosti a času, řeknete si, dostanu se k tomu později. A to se pravděpodobně stalo i mému e-mailu. Řekli si, dostanu se k tomu později, a to později nikdy nepřišlo. Můj e-mail se jim ztratil někde ve schránce. Rozhodla jsem se tedy poslat ještě 1 e-mail, ale tentokrát jsem vše popsala 2 větami a položila jednoduchou otázku ano nebo ne. Tentokrát mi většina z nich odpověděla, protože odpověď ano nebo ne na e-mail trvá jen několik sekund. A co je nejdůležitější? Odpovědí se zavazovaly, že budou i na mé další e-maily odpovídat. Konec konců, když někomu řeknete ano, cítíte se zavázáni odpovědět na jeho 2. nebo 3. žádost, i kdyby to mělo trvat 30 minut, že? A přesně to se mi stalo. Než vám vysvětlím, jak se můžete bránit lidem, kteří používají tuto taktiku pro nekalé účely, ráda bych vám uvedla poslední příklad, jak ji úspěšně použil jeden manažer restaurace. Pokud trochu rozumíte podnikání v gastru, tak víte, že lidé, kteří si rezervují stůl, mnohokrát ve skutečnosti nepřijdou, což je pro restauraci docela špatné. Protože si rezervujete stůl, nakupujete suroviny podle počtu rezervací a pokud hosté nepřijdou, jako majitel restaurace přicházíte o nemalé peníze. Proto se jeden manažer restaurace rozhodl využít princip z této knihy, aby snížil počet zrušených rezervací. Obvykle, když lidé volali kvůli rezervaci, tak recepční řekla,
Pokud se rozhodnete zrušit nebo změnit rezervaci, prosím zavolejte nám. A jak jste již nejspíš uhodli, většina z nich se neukázala a ani jim nezavolala. Tento manažer požádal recepční, aby položila otázku trochu jinak. Místo toho, aby řekla, pokud se rozhodnete zrušit nebo změnit svou rezervaci, zavolejte nám prosím. Řekla nyní, pokud se rozhodnete zrušit nebo změnit svou rezervaci, zavoláte nám prosím. Jak vidíte, rozdíl je velmi malý. Místo toho, aby řekla, zavolejte nám prosím, řekla, zavoláte nám prosím. I když byl rozdíl malý, počet lidí, kteří se dostavili, se dramaticky zvýšil, protože když se recepční zeptala, zavoláte nám prosím, volající osoba o tom skutečně přemýšlela a vědomě se zavázala. Jakmile řekli ano, cítili se zavázáni a proto se většina z nich dostavila nebo dala vědět o zrušení rezervace. Tento princip často používají prodejci a další lidé, aby vás přiměli něco udělat. Prodejce například nabídne výhodu, aby se člověk rozhodl pro nákup. Pak výhodu odstraní, ale člověk se už rozhodl a chce zůstat konzistentní. Abychom takové manipulativní situace rozpoznali, měli bychom naslouchat signálům, které přicházejí ze dvou orgánů v našem těle. Žaludek a srdce. Žaludeční signály se objevují, když si uvědomíme, že jsme tlačeni k souhlasu s požadavkem, který nechceme. Znamení srdce se projevuje poměrně spolehlivě, když nám není jasné, zda byl původní závazek správný nebo ne. Zde bychom si měli položit zásadní otázku. Kdybych věděla, co vím nyní, kdybych se mohla vrátit v čase, přijala bych stejný závazek? Pokud je odpověď ne, pak je lepší od toho prostě odejít. Zásada číslo 4. Sociální důkaz. Tato zásada říká, že se rozhodujeme o tom, co je správné na základě toho, co za správné považují ostatní lidé. Pokud něco dělá hodně jiných lidí, pak to musí být správné. Například, když si kupujete knihu nebo nějaký jiný produkt, pravděpodobně se díváte na recenze, že? To je nejjednodušší příklad sociálního důkazu. Tento princip je obzvláště silný za dvou podmínek. Za prvé, když jsme nejistí. Například uvidíte skupinu lidí, kteří z nějakého důvodu běží směrem k vám. Pravděpodobně se k ním přidáte, místo abyste pokračovali v chůzi tím směrem, že? Za druhé, ano, kopírujeme ostatní, ale nekopírujeme jen náhodnou skupinu lidí. Kopírujeme ty, kteří jsou nám podobní nebo kteří jsou v podobné situaci jako my. Mějte tedy na paměti tato dvě klíčová slova. Nejistota a podobnost. Brzy uvidíte, jak jsou mocná a jak vám mohou pomoci vydělat tisíce korun navíc ve vašem podnikání pouhou změnou několika slov. Například, vláda Spojeného království se snažila přimět neplatiče daní, aby platili daně včas. Nejprve jim poslala dopis, v němž jim pohrozila určitými sankcemi. To vedlo k 67% dodržování předpisů. Pak do dopisu přidali jednu malou větu, která zněla: velká většina občanů Spojeného království platí daně včas. Prosíme, abyste tak činili také. Tentokrát se dodržování předpisů zvýšilo na 74%. Docela slušný nárůst, ale ještě nejsme u konce. Zde je ta nejzajímavější část. V předchozí větě provedli ještě jednu malou změnu. Tentokrát v dopise stálo: velká většina občanů Spojeného království ve vašem městě platí daně včas. Prosíme, učiníte taktéž. Dodržování se okamžitě zvýšilo na 83%. Pouhou změnou několika vět vydělala vláda Spojeného království miliardy liber. To není špatné, že? Brzy vám vysvětlím, co tento experiment znamená pro vás a jak ho můžete aplikovat ve svém podnikání a životě. Ale nejprve vám povím ještě o jednom experimentu, protože ten ukazuje, jak mocný je princip sociálního důkazu i za hranicemi. V jedné čínské restauraci v Pekingu se u některých jídel v jídelním lístku objevily hvězdičky s nápisem "Toto jsou naše nejoblíbenější jídla". A hádejte co? Tato jídla se objednávala o 13 až 20% častěji. Pravděpodobně jste už viděli restaurace, které uváděly něco jako výběr šéfkuchaře. Ale všichni víme, co to znamená, že? Znamená to, že se pravděpodobně jedná o zbytky ze včerejška. Ale na druhou stranu, když víme, že většina lidí, kteří navštěvují danou restauraci, si vybírá určité položky, pak máme pocit, že je to ta správná volba. Když jdeme do restaurace, většina z nás si není jistá, co si z jídelního lístku vybrat. A jak už jsem zmínila, když si nejsme jisti, podíváme se, co udělali ostatní, kteří byli v podobné situaci jako my. Jak můžete tyto znalosti využít ve svém podnikání nebo v zaměstnání? Pokud vy nebo vaše společnost něco prodává, znamená to, že již máte určitý produkt, službu nebo platební balíček, který si vaši klienti většinou vybírají. Takže až budete mít příště nového klienta, stačí se o této skutečnosti zmínit. Například, většina studentů prvního ročníku si u nás kupuje tento počítač. Většina majitelů malých firm jako jste vy si vybírá tento splátkový kalendář. Nebo
většina našich nových klientů si vybírá tento finanční produkt a tak dále. Když se lidé rozhodují, chtějí vědět, co udělali ostatní lidé, kteří byli v podobné situaci. A tím, že se jednoduše zmíníte o tom, co již platí, existuje nebo se děje, jim dáváte vodítko, kterým se mohou řídit. Nepodvádíte je, ani je neuvádíte v omyl, pouze konstatujete, co je pravda. Pokud si většina vašich nových klientů na začátku podnikání vybere určitý produkt a v průběhu let jste viděli, že jsou s touto volbou zcela spokojeni, pak není nic neetického na tom, když se o tom zmíníte svým novým klientům. Ráda bych řekla pár slov o tom, jak se před tímto principem chránit, protože někdy vám může opravdu uškodit. Například k mnoha dopravním nehodám dochází proto, že několik řidičů vepředu začne měnit jízdní pruhy a zbytek řidičů jedoucích za nimi začne dělat totéž. Myslí si, že když to dělají ostatní, tak by to mělo být v pořádku. Někdy může i velká skupina lidí dělat nesmysly. Tento jev má dokonce zvláštní název pluralitní ignorance. Proto, než začnete následovat DAF, zeptejte se sami sebe, zda vám to opravdu dává smysl. Pokud ne, pak to nedělejte, navzdory tomu, kolik lidí to dělá. Davy také nemohou jednat určitým způsobem, který nedává smysl. Například někdy vidíte, že někdo na ulici potřebuje pomoc, ale nikdo se k němu nepřiblíží v domnění, že to udělá někdo jiný. Všichni si myslí, že to udělá někdo jiný a nikdo ve skutečnosti nic neudělá. Proto v případě nouzové situace na ulici neoslovujte dav křikem pomozte mi nebo zavolejte policii. Identifikujte jednotlivce a předneste žádost. Například, ty v červeném tričku zavolej policii, ty v bílé čepici zavolej záchranku a tak dále. Stejný princip platí, když posíláte skupině lidí e-mail s žádostí. Neposílejte e-mail pouze celým skupinám lidí ve firmě nebo na oddělení se slovy dobrý den všem, mohl by mi někdo z vás pomoci s mým projektem? Pravděpodobně nedostanete odpověď, protože si všichni budou myslet, že to udělá někdo jiný. Určete nejvhodnějšího člověka a předneste svou žádost. Na závěr bych ráda použila princip sociálního důkazu, abych vás přesvědčila, abyste se podívali na další video z mého kanálu. Konec konců, moje videa jsou mým produktem a nějak vám ho musím prodat, ne? Takže tady je návod, jak bych to udělala. Řekla bych. Za několik sekund se vám na obrazovce objeví nové video. Toto video má 600 000 shlédnutí a je to nejsledovanější video na mém kanálu. Je to shrnutí knihy s názvem Moc přítomného okamžiku od Eckharta Tolleho. Není to jen moje nejsledovanější video, je to také nejsledovanější video na YouTube o této knize v českém jazyce. Vím, že jsem tímto příkladem vyzněla trochu arrogantně, ale nesnažila jsem se to nějak přehánět, jen jsem vám řekla fakta, která jsou podstatou etického uplatňování principu sociálního důkazu. Nevymýšlíte si nic falešného. Pouze vynášíte na povrch fakta, abyste pomohli svým klientům při rozhodování. Děkuji za sledování.